Já jsem se vlastně ptal na to, jako vlastně na jako definici toho názvu. Přestupní stanice mezi tím, kdy je někdo v problému, nemá střechu nad hlavou, nemá domov a vy mu pomůžete se vrátit vlastně do nějakého módu, který je možná o něco komfortnější a tak dále. To rozdávání věcí, to předpokládám, že k tomu vlastně nějakým způsobem patří, ale to dání práce a umožnění se dostat někam jinam, to mě zajímalo. Ano, tak tam je to konkrétnější to číslo. Těch lidí je teďko vlastně aktuálně 14 a je to za tu dobu těch 4 let fungování přestupní stanice. Není to velký číslo, ale je to jako fakt to individuální, že ty lidi jsou u nás rok a během toho roku se prostě strašně moc soustředíme na to, abychom došli k tomu společnému cíli, který teda je nejenom jako dostat je z té ulice, ale tak, aby se na tu ulici už nevraceli. To znamená, co se s nimi za ten rok musí stát? To je hrozně individuální, že každý se přináší svůj vlastní problém. Ale a někdo si teda přináší ohromnou kombinaci, protože my máme primárně skupinu lidí bez domova, ale zároveň některý z nich mají teda jako ještě úžasný kombinace, buď trestní minulosti, drogové minulosti, anebo třeba ještě duševního onemocnění, což prostě na tý. Někdy mají všechno to jako troje dohromady a ještě spoustu dalších věcí k tomu. A to na té ulici potom jako docela úspěšně drží. Takže my se snažíme právě jako zaměřit na. Na několik jako kategorií, které jsou téměř vždycky stejný, byť někdo potřebuje víc a někdo mít pomoc, a to je teda hlavně bydlení, je to splácení dluhů, je to nějaká i obnova zdraví, pokud potřebujou, je to vlastně obnovení kontaktu s rodinou nebo nějakou svojí komunitou, přáteli, kýmkoliv. A vedle toho je práce. Vedle toho je práce jako ten stabilní prvek, který vlastně přináší nějakou jistotu, pravidelný příjem a vlastně jako i nějaký to sebevědomí toho, jako někdo jsem, někam patřím, tady se mnou počítají, tu práci dělám dobře. Teď jste to vypočítala, jako člověk bez domova, případně s psychickými problémy, drogy, možná alkohol, dluhy se zatím táhnou, asi ztráta pracovních návyků, předpokládám a tak dále. Vlastně. Takže jste si vlastně nemohla vybrat komplikovanější lidi na spolupráci. Jak jste vlastně došla k tomu, že to budete dělat s takovými lidmi? On to nebyl primární účel, nebo jako to primární bylo vlastně dát tu šanci lidem bez domova a my jsme na to šli několika cestami, než jsme došli k tomu, že by bylo nejlepší ty lidi vlastně přímo zaměstnat a nabídnout jim teda to bezpečné přestupní místo, kde si můžou jako spoustu věcí naučit, spoustu problémů si jako odžít a vyzkoušet, co by třeba jinde neprošli a vlastně takhle jako se na to zvyknout, na nějaký ten režim, návyk a potom pokračovat dál. Ale vlastně se nám ono to přicházelo jako přirozeně, že se nám ukazovalo, že ty lidi začínají mít problémy, když mají nějaký ten škralu v té trestní minulosti a když vlastně jako kvůli tomu nemůže dostat práci, nebo když vlastně chodí na substituční léčbu s tím, že tam jako je nějaká ta drogová minulost, ale oni si ji teda jako léčí a překonávají to, ale to třeba potom znamená, že tam jako si musí chodit několikrát v týdnu po nějaký době, třeba jako méně často do těch míst, kde dostanou tu dávku, ano, kterou potřebují a ten třeba potom se brání jako v normální práci. A ty duševní nemoci se k nám přidali celkem jako přirozeně vlastně minulý rok, když jsme jako zjistili, že jo, teď to dává smysl, jako pojďme ty lidi taky, pojďme je vzít taky, protože je to fakt blbý, jako s takovouhle kombinací se z té ulice dostat. To věřím. No vlastně mě zajímá, a nevím, jestli se to tak dá říct, to síto. Jestli kdokoliv, kdo má nějaký problém a má třeba nemá střechu nad hlavou a tak dále, tak jestli k vám může přijít a vy ho prostě vezmete. Je tam síto. Je tam síto, který jsme zavedli poměrně záhy, protože my se strašně moc učíme na tom, co jako fakt poděláme, co se nám jako nepovede, tak to jsou prostě ty fuck-upy, tak jako díky těm my jako zjišťujeme. To by mě zajímalo, co jste podělali? My jsme třeba přijali, to byla naše druhá klientka, kterou jsme přijali na doporučení organizace s tím, že už jsme si mysleli, že toho jako člověka nějaké nejmenované spolupracující, kde jsme si mysleli, že toho člověka už jako delší dobu znají. A tak jsme to vlastně přijali téměř automaticky, jakože jo, potřebujete práci, teďko oni vám dohodli bydlení na azylovém domě, výborně, tak jo, tak teda máme dohromady, bude to super. A nějak jako nám uniklo, ten člověk je aktivně drogově závislý a že se nám jako to začalo postupně objevat tím, že nám něco někde zmizelo nebo tak. A my jsme to celkem jako záhy objevili a tak jsme to řešili a fakt jsme z toho byli jako strašně nervní, jako co vlastně můžeme dělat, že tady to už je problém, na který nestačíme. Tak jsme teda zjistili za první, že jako fakt ty lidi si musíme vybírat, že to jako nemůže být tak automatický, že někdo doporučí. No to zní hrozně logicky, jo, a nám to fakt trvalo, my jsme si fakt jako k tomu museli dojít tady hodně. Ne, to já chápu, ale mě na tom napadá ještě jedna věc.
Já vůbec nějak nespochybňuji vaší jako odbornou erudici v tom, že dokážete rozpoznat u někoho už po nějakých zkušenostech, jako kým je, nebo co v něm jako dříme, lepšího nebo horšího. Ale vy přece nemůžete poznat to, jestli vám ten člověk třetí den vykrade celý obchod. To nemůžem. Ale my strašně jdeme na té důvěře. Jdeme na tom, že když jsou ty pohovory, tak se snažíme udělat takový prostředí, aby ten člověk se jako fakt nebál nám říct, co ho trápí, že pro nás to je zásadní. My jako se koukáme na nějaký ten příběh, co ten člověk nám odvypráví, to, co nám případně o něm řekne nějaká spolupracující organizace, jakákoliv jiná, pokud je teda na to doporučení. A koukáme se vlastně i na aktuální problémy, takže se občas jako dohadujeme, koho přijmout na základě toho, co jako aktuálně potřebuje, jestli má větší potřebnost právě jako řešit něco a jestli třeba jako má větší ohrožení. Ale vlastně to základní pro nás je, aby tam neprobíhala nějaká aktivní závislost a aby ten člověk měl jako fakt silnou motivaci. Takže jako ty naše hlavní nástroje jsou motivace a důvěra a na to my jedeme. A když ta důvěra se poruší, tak to potom řešíme a když se to nevyřeší, tak se musíme rozloučit. To zase jako máme spoustu pravidel.